Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou k V2TVX1 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Zadání zní, prosím, přečetli jste? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce se slabikami, které obsahují nová písmena. Pojďme na to. Nejdříve všichni na najednou. Ksa. Kse. Ksu. Kso. Druhý sloupeček. Vá. Ve. Vy. Vu. A třetí sloupeček. Ten bude náročný. Kují. Kue. Kuo. Kua. Prosím, nejdříve si přerušte video a zkuste si nacvičit ještě čtení těchto slabik. Vraťte se, máme tady další interaktivní cvičení, na kterých budeme tyto slabiky procvičovat. Tak nakrátko přerušte video. Šlo to? I ten poslední sloupeček? Tak dobře. Tak poslouchejte kolegu. Vy. Tak ukazujete na tuto slabiku. Vy. Ve. Ve. Vá. Vá. Ksa. Ksa.

Su, Kua. Kua. Výborně, tak já si myslím, že tohle bylo dobré jako příprava, a nyní ubíhající text, a ono vám to půjde. Čtěte na hlas. Ksa. Kse. Ksu. Kso. Va, ve, vi, vu, qui, ue, uo, ua. jsou hrozný slabiky. Dobře, tak a ještě, aby to bylo kompletní, tak tady psací písmo a řádky čteme. Slabiky, jdeme na to. Ksa, vá, kví. Kse, ve, kue. Xu vi, kuo kso, vu, kua. Tak si myslím, že ty slabiky s novými písmeny máte dobře procvičené.